Takže čau lidi, já jsem Deton Kingos a tohle je pokračování našeho hardcoreu. Asi jako kdybych měl nějak zrekapitulovat, co se stalo jako v minulém díle, tak no, jako cestovali jsme, jo, a našli jsme tady jako celkově ten biom, tady v obří kejvku, do který se ještě dneska budu hlouběji asi podívat, a ten ruined portál, jo. A teďka hnedka bych asi, no ještě předtím vám řeknu, že jestli se dnešní video bude líbit, tak byste mi tady prosím mohli zanechat like a odběr. Byl bych za to fakt moc rád. A já už to nebudu okecávat. A jdeme na to. No, takže vlastně dneska, no teďka hnedka, jdu tady dolů a chtěl bych se ty vogu. Chtěl bych se podívat, jestli tady někde nevidím iron, protože potřebuju jeden iron. Protože minule, úplně k konci videa, tak jsem chtěl vykraftit krumpáč jsem prostě chtěl vykraftit. Akorát, že jsem omylem vykraftil iron hole. Takže to dneska vlastně musíme jít napravit. Takže já jdu najít jeden ironový ingot. A já nechci chodit dolů do hloubky, protože tohle je ultra hardcore. Právě kvůli tomuhle nechci chodit do hloubky. No a kdo neví, co je ultra hardcore, nebo prostě kdo neviděl minulý díl, tak je to úplně stejný jako normální hardcore, akorát, že tady, když jednou zdechnu, tak už mě to jako nevrátí. A já nevím, proč jsem se to zničilo. No, a takže teďka bych chtěl tady najít ten... Ty vogo, zrovna ingot. Nice, 2. Nice, super. Není tady ještě? Nevadí. A já bych chtěl ještě ten zlatý ingot. Jo, a taky teďka do nastavení. Jdem si čanky na plný bomby. A se podívat tady nedaleko od těch mých věcí, takovou tu moji mini základnu, protože někdy by tady fakt mohla být vesnice. A vesnice se šíleně hodí do neultra hardcore. Do hardcore. No, ale